Po privatizaci mě bylo jasně řečeno, že ruční výroba tam skončí. Když jsme byli s Věrou Liškovou na Frankfurtu, přišel tam nový majitel a řekl, a ředitel BCT mu řekl, a tady ty šaškárny, to se vyrábí na dvojice. A říkám, pane řediteli, tady ty, říká šaškárny, no to je jedno. Ty jste si vybrali a ty máte prodávat a ne hanit. A pan Květ mi říkal, kdo jste vy? Já jsem říkal, no já jsem autor těch šaškáren. A ještě Pavel Homolka mi na to dělal dekoraci. Bylo to dvoustěný stříbřený sklo, malovaný. No, pamatuj si. To byl ten program. No. A já říkám, vy to máte prodávat a ne hanit. On říkal, kdo vy jste, tak mě teda proveďte. Tak jsem ho prováděl. Pyšnil jsem se tam nějakýma tvarama ocána a on říkal, no tam jsou problémy, to zavřeme. Říkal, no jo, a co ty brusiči, co budou dělat? No tak jsem se rozhodl dělat prostě nové věci broušený a barevným skle, ne v olovu. A obchodníci mě říkali, Vladimíre, děláš si prdel? Říkám, proč? No my jsme to nikdy neviděli. Říkám, no ale právě proto. Byste to měli nabízet a prodávat a využít tu originalitu k tomu, abyste si postavili cenu. No a díky teda Jirkovi Valentovi a Sváťovi Dvořákovi vznikla kolekce jménem Libera, podle Liberce, ale taky podle liberalismu. Měl to podtitul Without Limits, bez limitů, bez překážek. A tam jsme se tedy snažili tu originalitu dělat pro tlače. Ovšem pan Květ řekl, že to je politicky špatný, že tam je 80% od Kleina. No, bylo, no protože ty ostatní těm to trvalo díl než mě. Ale toto je třeba zase využitý know-how, tady Novoborska, takzvaný Iberfunk. A víte, jak se dělá Iberfunk? Taky si rotační tvary, vázy, nabroušený fleky, orámovaný zlatem, tiskem udělaný kytičky nebo namalovaný kytičky. No a já, jelikož jsem viděl, že ta dílna tam uměla dělat přejímaný sklo, tak jsem tam teda udělal nějaký 3 tvary, ale v té Libeře nebyl rotační tvar. Tam jsem si dal za úkol, že tam nebude rotační tvar, jenom když to bude velice nutné. Takže z rotačních tvarů jsem dělal nerotační. To znamená, že to bylo fouknutý jako rotační, přeřízli jsme to, dostali jsme 2 výrobky. Nebo jsme to řízli šikmo, už to byl zase nerotační, jako skulptivní tvar. A tady, co jsme měli ten odpad, tak jsme z toho udělali čtverečky a tamhle je další kolekce Vivo. To jsem dělal přední otevřených dveří a dostalo se do té Libery taky. Ale především ta Libera vznikla z mé strany ve snaze udržet práci pro ty brusiče. Když ty Cánovi tam zrušili a přešli na Krystalex, tam bylo, já nevím, 40 strojů nebo kolik, a byli tam 3 brusiči, tak aby měli tedy práci. A aby to nabrousil každý vůd, tak jsem si to brousil já sám doma hrubým diamantem a pak se to jenom vymáchalo lehce v kyselině. Do té doby se to na sladu drasu nedělalo. No.